umí, tak tady máš sladkou horměnu. Mikuláš cestuje zásadně vlakem. Vyšlo to najevo v neděli 5. prosince. Děti mohly nejen Mikuláše, ale také čerta a anděla potkat ve vlacích na Švestkové dráze. Lidi jsou hodně nadšený, máme dobrý ohlasy na internetových stránkách a doufáme, že dorazí dost lidí. No. Jedeme dneska třikrát, děti se můžou těšit na obrovskou nadílku a pro dospělí tady máme připravenou horkou griotku. Dostat odměnu od mikulášské družiny ovšem nebylo jen tak. Zatímco děti musely mít pro trojici připravenou básničku nebo písničku, u dospělých bylo zapotřebí, aby se podělili o nějaký ten vtip. Všichni se díky tomu užili příjemnou sváteční jízdu. My tu dráhu máme jednak trošku srdcařskou. Nemáme to jako úplně komerčně profesionální a tak dále a snažíme se i na té dráze, když to dobře víte, že je tam řada akcí a snažíme se před těma Vánoci, když je takhle složitá situace, tak těm dětem prostě toho Mikuláše a čerta dát a prostě ty vlaky tímhle způsobem nějak obohatit. To je vlastně ten jediný důvod, který tady je. No, protože nevím, jak na ty děti zapůsobí tahle ta situace. Musíme se z toho nějak dostat, ale myslím si, že nějakého Mikuláše, čerta a anděla by mohli nějakým způsobem dostat. Jdeme teprve a holky si těšily, že se konečně projedou Švestkovou dráhou a uvidí možná toho Mikuláše. No já jedu po několikátý poprvé, ne, ale nejezdím s ní často. Dneska jsem rád, že tu je prostě Mikuláš, anděl a čert. Další akce společnost AŽD, která je majitelem a provozovatelem Švestkové dráhy, připravuje na jaro. Ovšem to, jestli se opravdu uskuteční, bude záležet na vládních opatřeních. Do konce letošního roku chce ještě společnost AŽD na trati testovat vlaky bez strojvedoucích. Rolničky, rolničky, co to zvoní v nich? Malinčiny, písničky, Vánoce a sníh. Lovosice si letos i přes zhoršenou pandemickou situaci Mikuláše vzít nenechali. Mikulášská nadílka se uskutečnila na Václavském náměstí a setkat se zde s Mikulášem, andělem a hned celou hordou čertů mohli malí i velcí. Mikulášskou nadílku jsme se rozhodli uspořádat zde na Václavském náměstí, protože venku se dětem líbí, je krásný počasí, je nádherně zasněžíno a děti mají možnost rozletu a mají kam utíkat před čertama. Program byl rozdělen na dvě části, nejprve pro menší děti a poté pro ty otrlejší. Rozdíl je v tom, že jsem požádal čerty, aby na začátku strašili trochu míň a od půlky toho podvečera trochu víc. Přestože čerti v podání Krampu z Ďáblů ze severu vypadaly opravdu hrozivě, lovosické děti ukázaly, že mají pro strach uděláno a s pekelníky se vesele fotily, stejně jako se zářícími vánočními objekty. Advent je vzhledem ke stávajícím opatřením z kulturního hlediska samozřejmě znatelně poznamenán také v Lovosicích, přesto se zde pokusí většinu plánovaných akcí zrealizovat. Snažíme se zachránit, co se dá, faktem je, že lidí na některé akce chodí míň a doufám, že co nejvíc akcí zachováme. Bohužel některé akce jsme samozřejmě rušit museli, protože se jednalo o například o plesy, takže nám kurzisté se nedostali až do fáze věnečků a věnečky pro taneční lovosické budeme dělat až po novém roce. Ale jinak doufám, že se nám podaří co nejvíc akcí uspořádat. Lidé z Litoměřicka již po páté podpořili před Vánocemi fond ohrožených dětí Klokánek Litoměřice. Přivezli jsme nějaký vitamíny, nějaký jabka, nějaký zobání, aby bylo o čeho trochu. Vezeme to záměrně už dneska, aby vlastně na zítra už měli děti na Mikuláše něco dobrýho. A je to vlastně sbírka od všech lidí, kteří vlastně nebyli hlostejní jako bych ty zejmo sudům a kteří vlastně se jako nikdy neváhají zapojit a jim za to strašně moc jako děkuju. A to máme jubilejní rok, je to pátý rok, začínali jsme, bylo jako dřív bylo jenom jeden kufr v jedním autě a teďka už to vlastně vozíme, dá se říct, jakoby dodávkou vlastně, protože už není skoro kam dávat. Do dárcovské sbírky pro děti z Klokánků se zapojila třeba Gurmánie Litoměřice, ovocnářství Jelínek, stáj Tyvany z Bíčkovic, ale i řada jednotlivců a rodin z Litoměřic, Žitenic, Těchobuzic a Rýdeče.
Tety z Klokánku samozřejmě neskrývaly radost a za dary děkovali. Překvapené ale nebyly, veřejnost naštěstí na děti z Klokánku myslí. Občas nám někdo něco přiveze, i oblečení nám přivezou, s potravinovou bankou jsme taky domluvení, že nám něco dají. Od drogérie, pleny, protože tady je spousta malých dětí, takže jako ta drogérie, to samozřejmě to se dělá hodně, potraviny, všechno. Super, no úplně úžasně, já jsem nadšená, děkujeme moc. V psím domově v Řepnicích je už vše nachystáno na vánoční svátky, ale někteří psi by jistě moc rádi strávili Vánoce u nových páníčků. Přinášíme proto nabídku 4 psích kamarádů. Představuju pravděpodobně 3 bratři. Jsou to velice příjemní psi, velice čistotní psi. Jsou takového nízkého vzrůstu, přitom mohutného těla, každý má přes 20 kilo. Jsou hlídací, jsou příjemní. Byli přivezeni z vesnice, kde zemřel jejich majitel. Byli zvyklí na pána, byli zvyklí v bytě, ale jsou zvyklí i venku. Dáváme samozřejmě i jednotlivě. Vlkošedý je Juráš, tamhle ten tříbarevný je Broček a tady ten uštěkaný černý je Rex. Pokud by někdo měl zájem a chtěl dát některému domov, byli bychom velice rádi. Cezar je velice krásný pes, je velice hezky vybarvený. Má jedno oko modré, jedno hnědé, jedno ucho hnědé, jedno bílé. Je to pejsek starý asi až tak 2 až 3 roky. Je velice příjemný, čistotný, pořádný. Prostě je to opravdu pes třeba i ke starším lidem, k mladým lidem. Je to všestranný pejsek. Je velice hezký, má hezkou hvězdičku na hlavě. Je krásně, říkám, krásně vybarvený. Teďko nás v futulku teda stojí peníze trochu, protože přišel s ohromným a s velice zanedbaným zánětem zvukovodu. Stál nás už přes 4 000, stále ho doléčujeme. Pokud by si ho někdo vzal, samozřejmě útulek bude jeho léčbu hradit dál, pokud nebude úplně zdravý. Pokud by někdo chtěl dát Cezarovi domov, může být i v bytě, může být i u rodinného domku. Samozřejmě chce to dobrý plot. Jako každý rok i letos mají přes vánoční svátky v Řepnickém útulku upravenou otevírací dobu a také jeden vzkaz. Pomáhat je třeba nejen domácím mazlíčkům, ale také zvířatům v přírodě. 22. 23. bude otevřeno od 12 do 16 hodin. 24, 25, 26, 27, 28 bude zavřeno. Budeme čerpat takovou trošku svoji ještě dovolenou, kterou máme starou a musíme taky upravovat ještě útulek a tak. Takže od 24. od štědrýho dne do 28. bude útulek zavřený. Napadne nám sníh, je to krásný, protože i trošku mrzne, tak jsme rádi, je to lepší než ty deště a to bahno. Takže psi se mají dobře, protože mají zateplené boudy, mají v boudách deky, přes vchody mají taky deky a máme i vytápěné, vyhřívané elektrickou dečkou ty boudy. Takže myslím si, že si mají líp než já na tom větru. Nic jim nechybí, mají svoje sádlo, svůj kožich, jo, takže myslím si, že jsou tady šťastní. Co se týče, ještě bych chtěla taky lidem připomenout nejenom psy a kočičky, ale že taky v přírodě žije ptactvo, o který se je třeba pečovat, jako my opravdu dbáme na síkorky a všechny tu havě, co se mě lítá zvonky, prostě různý i vrabčáci, i vrabec je dneska vlastně zpěvný ptactvo a je taky chráněný. Takže by lidi měli vzít rozum do hrsti, jak se říká, a koupit jim slunečnici černou, ne prouškatou, tu neberou. A hlavně je nekrmí nějakými bramborami a knedlíkama a tak, protože tím jim ubližují, ale měli by se o to postarat. My jsme třeba koupili 20 kg loje a 220 kg slunečnicových semen. Lidé ve Štětí mají opět možnost přispět svým názorem ke zkvalitnění života ve městě. V anketě, která vzešla z fóra Zdravého města Štětí, mohou až do konce roku vybírat 10 nejpalčivějších problémů Štětí, kterými se bude v následujícím období vedení města přednostně zabývat. Ty možnosti vyplnění jsou dvě. Jedna je elektronicky přes anketu na mobilním rozhlase. Ten link vlastně ke stažení té ankety nebo k vyplnění té ankety je na webových stránkách města, na facebookových stránkách města. Případně se může anketa vyplnit i fyzicky na papíře. Dostání je na sběrových místech zpravodaje nebo na distribučních místech zpravodaje a ty sběrná místa jsou v knihovně, v informačním centru a na podatelně městského úřadu. Z těch
18 tuším bodů, které jsou v té anketě, se potom následně vybere 10 a bude se zase pokračovat tak jako vždycky. Anketa končí k 31.12. letošního roku, poté bude následovat zpracování výsledků a ty výsledky jako takové se určitě lidé dozvědí zhruba v půlce ledna. Určitě budou v únorovém zpravodaji města Štětí, nicméně na webových stránkách a na těch našich informačních platformách se objeví už doufejme během ledna. Městské fórum neboli desatero problémů je jedním z nejdůležitějších nástrojů ve strategii zdravých měst. Dává totiž politiku možnost zjistit i v průběhu svého funkčního období aktuální názory občanů na stav chodu měst a obcí, a to napříč politickým spektrem. Některé zjištěné problémy, jako třeba doprava nebo bezpečnost, jsou takového rozsahu a charakteru, že se většinou v anketě opakují a řešení jsou během na dlouhou trať. Jiné problémy se ale daří řešit rychle a flexibilně. Fórum zdravého města se koná již tradičně, vlastně letos to byl 10. ročník, nebo po 10. se konalo. Rokuje se tam u kulatých stolů, v uvozovkách u kulatých stolů, o problémech města Štětí. Vždycky z toho jednání vyjde 18 problémů a z těch 18 problémů se právě v té ověřovací anketě potom vybere 10 které problémů a ty problémy by měly být zařazeny do strategického plánu a mělo by s nima být nakládáno vlastně už v rámci přemýšlení rozpočtu a tak dále. Svícny jsou v době podzimní určeny jako ozdoba hrobu, v adventní čase potom v jiném provedení využívají jako dekorace v interiéru. A právě takový svícen s pevnou podložkou si bylo možné vyrobit pod taktovkou Městské knihovny Štětí v pondělí 29. listopadu. V dětském oddělení knihovny čekali na příchozí pomůcky pro tvorbu svícnu. Dřevěná kulatina posloužila jako podklad a kolem připevněné svíčky si každý dle svého vkusu doplnil výzdobou v podobě větviček, ozdob z pomerančové kůry, nechyběly ani šišky nebo jeřabiny. Další připravované akce knihovny najdete vyvěšené přímo na knihovně nebo je naleznete na všech komunikačních kanálech Městské knihovny Štětí. Severočeské divadlo v Ústí nad Labem zve všechny milovníky operetních melodií na operetní koncert. Ten se uskuteční na jevišti divadla v pátek 10. prosince od 19 hodin. Známé operetní melodie předvede orchestr, sbor a soulisté Severočeského divadla pod taktovkou Milana Kaďáka. Již tradičně během adventu můžete svou účastí podpořit pořízení hmatových knih pro slabozraké a nevidomé děti. I letos proběhne skvěle obsazený adventní benefiční koncert v kostele Všech svatých v Litoměřicích, a to v neděli 19. prosince od 16 hodin. Účinkovat budou pěvci Gabriela Beňačková a Jakub Pustina a pianistky Marta Vašková a Ráchel Skleničková. Vstupenky je možné zakoupit v předprodeji na recepci Kulturního a konferenčního centra na Tyršově náměstí v Litoměřicích. Rezervace je možná na webu vstupenky.mkz/ltm.cz. Neprodané vstupenky budou k dispozici ještě hodinu před koncertem přímo v kostele Všech svatých v Litoměřicích. Finanční částka vybraná ze vstupenek poputuje na konto Asociace rodičů dětí nevidomých a slabozrakých, za které tato asociace pořizuje hmatové knížky pro ty nejmenší děti, které ještě nemohou umět používat Brailleovo písmo. Akci pořádá organizace Musica et Educatione, pořadatel úspěšných litoměřických svátků hudby, a proběhne za dodržování platných epidemických opatření.